Tak mě tady máte. Přístav vítá Navrátilce. Stejskalo se mi. Po mně? Petr řekne cokoliv. Miluji tě. Jen aby mohl být s Johankou. Ty jsi se vrátila. Pepa rozbije prasátko. Pavlí, za tohle můžeme koupit barák, podívej. Jen aby Pavlína zůstala. Za tohle se Pepo zavírá. To jsou poctivý peníze, z velchů. A Tereza konečně získá odvahu. Já jsem jenom prostě potřebovala udělat něco blázivýho. Vyrazit proti proudu. Přístav. Premiérový díl ve středu večer na Primě.